chodím furt do posilovny, chodím běhat. To asi všechno, nemám jako, že bych se teďka šel naučit rozdělat oheň nebo chytat ryby, tak to je prostě furt jdu stejně. Já myslím, že jídlo celkově mi bude chybět, protože já jsem zvyklý dost jíst, už takhle jsem vyžral teďka celou backstage skoro, takže si myslím, že jídlo mi bude chybět hodně, ať už je to jakýkoliv. 5 konzerv jídla bych snět možná v ten den ještě, takže asi radši polštář. No. Já tu soutěž sleduju, sledoval jsem i americký díl, australský, takže já jsem docela toho fanda. Baví mě ta soutěž a chtěl jsem prostě to vyzkoušet na vlastní kůži a jsem rád, že jsem se jako dostal. Čekáme miminko s přítelkyní a rekonstruujeme byt, takže si myslím, že kdybych vyhrál, tak ta výhra jako padne hnedka. Vlastně já nemám jako strach z ničeho, jedno jako cokoliv, ale teď se bojím hladu, no. Hladu se bojím hodně.